Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tady mám soutěž. Pokud byste chtěli získat 20 korun českých, musíte dát like, odběr, komentář, samozřejmě ještě odběr s zvonečkem, jsem zapomněl zvýraznit. A budu rád, když prostě uděláte na mě trailer. Budu rád, když tam budou nějaký stříhané hry a ještě nějaký popisek o mně. A tak. Takže pokud byste chtěli získat 20 korun, můžu dávat přes PayPal peníze, takže jo. Taková menší soutěž. Takže čau.